Přemýšlíte, jak dostat svoje zboží k zákazníkovi? Chcete dodávat do řetězců, anebo chcete i svoje vlastní podnikové prodejny? Víte v tom případě, jakou zvolit vhodnou lokalitu s ohledem na produkt? Víte, jak fungují smluvní vztahy s pronajímateli? Orientujete se v poplatcích? Odpovědi na tyto otázky, stejně jako mnohé další, naleznete na konferenci RC Star. V ceně vstupného obdržíte komplexní potřebné informace k tomu, abyste mohli expandovat právě do kamenných poboček. Obdržíte i konzultace s odborníky, stejně jako s právníky a samozřejmě kontakty na zástupce českých shopping center. Díky konferenci RC Start můžete ušetřit 100 tisíce. Konference RC Start se koná 6. února roku 2020 v Kajzerštejnském paláci na Malostranském náměstí v Praze. Těšíme se na vás.